Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska půjde zase sas, čtyrku. Koupíme si tady bednu. A půjdeme hru 7 zkusíme. A ona asi nepůjde, co? A půjde. Tak jo. Tak zadám kódík. Teda mi kódík. Jinak se to mění, jsem říkal v minulém videu. Tak jo. A můžu dát kredy teda. Asi jdu jenom pro pipí? Jak tu popím můj koktejl, na který jste viděli návod. Doufám, že jste ho viděli. Pokud ne, tak hodí zhlídnout a Kubo, ty by si měl jít hrát. Já. Tohle nebo nabrat. Co jsem položil? Tak já si ho dám. Kam, kolik to vydrží ty vůbec, jo? Když potřebujeme, pojď ven, kam mám jít. Šel jsem horem, tady mám medic. Tady je další, ten si budu šetřit. Jo, tady je víc. Ochu, já už jsem někde u toho prý. Nestřelej do těch bombiček. Pak nám se něco nalítne a... Ty, když tak jsou metky, ty jo. Tam nejde jít. Počkej, hej, už jdou po mně. A ty jsi to malý. Já mám taky turetky, jo. No, já mám 5 turetek. Musíme koukat na mapu, no. A mu zabijím nechávě. A nenechávě se ubírat chváně. Pak se nám přijde něco velkýho a... Nevím, že si jí jo. Ale, to každý jí jo. No právě. A kam oni jdou? Oni jdou někam tam, protože tam mají to a mají tam naše tyky. A oni jdou rovní. Co se potřáslo, to se mi nelíbí. Kde jsi, Vojto? Tam dole. Kde jsi ho radou? Nevíš, co jsou ty rány. No. Rány poloubany. Předtím jsou jako ty botové, jakože ty malinký. A peš? Když se chodí čím dál těžší. Ne. Chodí. Parej prachy. Ako, aha, já mám 1000 hápek. 1800 hápek. Tyš je? Já tady mám hlavy. To říkám nechávej si. Halo, ty co jsi za idiota? Vím, no. Nebo to? Jdu k tobě. Ale?
nábojem. Ty ve kolik jich jde? Dej tam a šatra. Petrušel. Proč? Protože zabijí naše lidi. To nejsou. Jo, tam je nějaká zelená tečka. Aha, granáty. Nice. Hej, za tady budou týpci, Kubo. Oni chodí sem do toho baráku. Wave 5, 8. Aha, to jsou waveky a my všechny musíme přežít. Musím, no, jdou zase. Dobře. A můžeme někam jít až dolů. Oni jdou do toho baráku a tam by neměli jít podle mě. Hlídej horejšek, já hlídám spodek. Kde nejde? No to je hora pojet další podle mě. Ale když mě dojde, to je dobrý, to nevím. Já potřebuji pro... Já potřebuji pro healy se. Ne. Já mám dva. Nebude. Hej, někdo prošel. Jo? Jdem k ním, pojď. Už jdou. Jdou horejškem. Hej, tady je něco. Great tutor. Ne, nemůžu. A já to jde. Hej, je peníze tady. Jo? No, je to šestá vývka. S osmi. A kolik ještě? Dvě. Musím mu jenom 20. Ale medkit. Já chápu, že mám 20. Hej, prošli. Horyškem. No, pora. Ne. Prošel ještě. Zapašli. Jeden prošel. Já to tím nebo hledám, chod ještě. Jdou pomalu. Hotovo, tak. Na tu levou stranu jsem staré, jo? Já nemůžu trefit. Tak, hotovo. On chodí horejškem. No tak, taky nechci, tam ty. Co? Je to čaký. To je zbytečný, Kubo. Jako to hodně plejka. Co víš? Jak chodí, no, už jde víc, ne? Počkej, tak to dáme jako. Hej. Ne.
Jeden, ještě ten jde. Ještě půjdou, nebo? Yes. Ne, to je tyto. Vážím bedna. Počká, já to jenom... Počkej, natáčím, asi jo, natáčím to. Počkej, to jsem mi to úplně zmátlo. Ty kokos! To je to byla sedmička? Nebo... Jo, sedmička. To byla easy. Easy nebyla, ale neplatíš. Nice! Tu máš taky. Tu mám já. Takže jdeme zase napište do komentů, jestli je to dobrý. Nebo ne. A do jakýho skillu to mám dávat? Já to dávám tady do toho. Napište mi to, jestli to má smysl nebo nemá. Hotovo. Ale nechci mi říkat, ale... Už kolik jsem vyčerpat na boju na tyto 10 000. Na boju. Byl kompletně zelený, tohle ne. Už má 22 000, to by mohlo stačit, ne? Boj to. To by mohlo. Hej, já už mám 11 na medikovi. Nice. A možná si budu dělat třeba to šlucení. To by bylo asi pro mě si viděl vše. Ne. Ještě ne. Ještě si zahrám něco? Ale... Oh, jakou máš pistol? To kudlou. To není úplně dobré. Ne, to není dobrá. To je lepší tu tam, podle mě. Ne, no to počkej. Má akorát větší zásobník. Jinak je podle mě horší. Takhle bych si to nechal asi, mi přijde, že to je zbytečný. Mi přijde, že je to zbytečný. Ale víte, to myslím, a tady. Já budu nakupovat? Já tady si mi nakoupím. Tak si mi nakup na boje. Aby tě náhodou nedošly. 10 000 si koupím. To je málo, já mám 22. Do každý si koupím 10 000. No já ještě jako chci mít nějaký prachy, víš. Já mám už 40. Tak jo. To by bylo první. Já si myslím, že by to bylo všechno. Vy můžete dát like, odběr, sdílet a my se uvidíme u příštích videí. Buď ze sas, štěrky nebo z nějaký. Tak jo, to by bylo všechno. Dejte like, odběr a zdar. Čau.